Dar. Čau, Máru. Ahoj. Čau, Sáďo. Sáďo, poraď mi nějaký. Jo, Sáďo, co mu poradíš? Bych mu poradil třeba bar spíš do zástru. Jo, Máro, máš dát Báro do disástru. No, to je teda zabijácky. Hodně těžký. Ne. Nice, Sáďo, nice. Hej, to je hec, kdo ten manuálek dá dřív, pojďte. Tak dál příkladit. Tak, metry. Celkem lakáju. Hezký. Dělej, Sáďo. No. Oh. Co to bylo? Hej, komu se tam nešilo, tomu kolu nebo tobě? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, ou! Get down! Tak pojď, Petře, dělej. Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Pět, kámo, co se stalo? Jeden. To bude škýze rekordu, no. Jeden! Honza Sadílek. Jeden. Dva. Tři. Oh! Dobrý sáď, jo? Pohoda? Je v pohodě. Šílenec. Dobrý tanec. Ty jsi vlastně vymyslel. 20, challenge 20. Jeden. Dva, tři, čtyři, pět, šest,
7. Oh shit, jenom 7. Hej, jste tady někdo 20? Čtrnáct. Hoši, už tu někdo hecněte 20. 20 hoši, world record. No hecne 20. Sádě, musíš hecnout 20, pojď, dáš to. 20, pojď 20. Kámo, jedině, že jsme ty tam vypěděli oběd, ne? Víče, on se rozjíždí jak na nějaký závod. Super Olympic Games 2020. Oh shit. Kámo, roztrh si si džíny. Protože on je prostě. Co? Kostě. 20, 20. Ne, taj grepy. No, pedálinky. Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. 30, kam. Osm. Devět. Deset. Jedenáct. Dvanáct. 13, 14, 15, 16, 17, a ještě 3 a bylo by tam 20. Já jsi plný. Víčo, šampion. Vezměte mi ruku někdo. Co to říkáš? Cože? Co to říkáš? Napitej. Hud. Hustě. Už je tma, takže asi toho moc neuvidíte. Kluci už to tam taky zabalili. A vidíme se příště. Čus.